Když chcete uspět, musíte se soustředit. Když chcete být vidět, musíte pochopit, kde se rozsvícuje. Když chcete uspět v architektuře, musíte tohle všechno umět. A ještě spoustu dalších věcí. Architekti PR a marketing většinou neumějí anebo nemají rádi. Společně s mými hosty ukazují cesty, postupy, návody, fejly i fakapy, jak uspět v architektuře. Takže pojďme na to. Tady je Radek Váňa s podcastem Archizooming. Když vyběhnete na zahradu, nečekáte tam architekta. Jestli někdo v českých zahradách a jejich navrhování utekl celému pelotonu, pak je to Ferdinand Leffler a jeho fléra. Bruce Willis české zahradní architektury, kterého prostě nemůžete minout. Chlápek v kšiltovce na jehož práci dnes klienti čekají rok. Architekt, který má svůj televizní pořad, vydává knihy, přednáší, má online kurz a taky chtěl uspět v Polsku. A to se mu hodně nepovedlo. O tom všem si se mnou velmi otevřeně povídal v podcastu Archizooming. Pojďme na to. Ahoj, Ferdinande. Tenhle podcast je věnovaný cestám českých architektů, designérů k úspěchu. My chceme vlastně začínajícím architektům, studentům ukázat, jak je složitá cesta k úspěchu, co vede od založení až k tomu, že ti lidi znají, že máš spoustu zakázek a že děláš práci, která ti baví. Hmm. Úplně na začátku mi řekni, co je pro tebe úspěch v architektuře? To je krásná otázka, to se mění. Momentálně to mám tak, že úspěchem je. Svoboda při zakázce, na kterou kejvneš, že ji chceš dělat. To je pro mě dneska největší úspěch. Svoboda toho, že nemusíš skákat do zakázky, která se ti nezdá jak po stránce zadání architektury nebo klienta. A zároveň si moc dobře uvědomuji, že to je právě ten úspěch, ke kterému si musíš dojít. Protože když máš po škole, nikdo tě nezná a začínáš, tak si potřebuješ portfolio, anebo vůbec vlastně i sám Uh, ujasnit, Co vlastně je tvoje cesta? Co je vlastně, ta, ty, ty jsi najednou v poli, který vlastně neznáš a ty sám se potřebuješ zorientovat v tom, co vlastně tě bude bavit a uh, jaký typ klientů na tebe bude reagovat a, a který tě bude bavit si ho zvát prostě blíž sobě. Takže uh, Tohle je pro mě úspěch, moci vybrat něco, v čem je ti dobře, že se těšíš na ty schůzky, že to není o tom, že jsi vyklepaný, že zase si mám vidět tady s touhle s tou rodinou nebo s tímhle s tím developerem, ale naopak se tam těšíš a to jsou momenty, který, který, který mi dělá obrovskou radost. Ty jsi začínal někdy v roce 2009 s ateliérem Fléra. Začínali jste kde? Ve sklepě? Nebo jak jste vlastně začínali? No já jsem začínal dřív, asi o dva roky zpátky s ateliérem, který se jmenoval Land Art, který hmm. jsem zakládal tenkrát s, s jedním svým profesorem, nebo spíš pedagogem Karlem a Davidem kolegou kdy jsme ve třech si založili ateliér, který nejenom, že kreslil, ale i realizoval, to, to je celkem jako u té krajní architektury, zahradní architektury běžný, protože tam je to daleko jednodušší, že ta realizace, koupíš si v podstatě kolečko, rejč a hrábě a můžeš začít. Takže každý z nás právě proto, aby si jakoby vykryl tu dobu, než seš vidět, tak každý z nás skoro si doplňoval to kreslení tím, že občas nějakou tu zahradu jako takovou i zrealizoval tam jsme začínali, to jsme byli v krásném místě tenkrát pod Havránkou v Troji, docela jako zase rodinný dům a, a jako, jako jedno patro rodinu. Pam, pamatuju si, že jsme tam měli velký pingpongový stůl pořád rozdělený, mě Jsme hodně hráli pinčes tenkrát v době, kdy jsme začínali. Měli jsme dost času na pingpong ještě. Nicméně pravda je, že mě se tenkrát narodila první dcera, a tři partneři ve rámci jako společníci, v rámci jako jedné firmy začínající architektonicko-realizační bylo strašně moc. Nebyl, nebyl tam prostor pro nás jako finanční, takže já jsem se s klukama rozloučil, protože jsem potřeboval poměrně stabilně domů přinést peníze, protože jsem měl tu mladou rodinu a založil jsem Atelier Flera, který taky na začátku měl ambice i realizovat. Nicméně já jsem si ze školy uh, přiváděl sebou poměrně slušnou partu šikovných kámošek, který byli kolem některých v té chvíli neměli moc co dělat, nebo se hledali a mě vždycky strašně bavilo spolupracovat s lidmi kolem sebe, ta spolupráce vzít na, na daný lidi, který ví, že na něco jsou, tak je vzít k sobě. Bylo něco, co mě nesmírně těšilo a holky neměly co dělat. Tak jsem říkal, tak jo, tak pojďme a zač vlastně jsme založili tenkrát v Kamenické ulici, na, na letný, v takovém přízemí temným, ale, ale to, to místo bylo samozřejmě nádherný. Tak jsme založili vlastně Fleru a tenkrát asi ve čtyřech nebo v pěti jsme začali kreslit a začali chodit zajímavější zakázky. Nějaká zámecká zahrada tenkrát přišla v Irnech, Najednou jsme jako všichni na tom pracovali, najednou byla ta práce jako jako větší. A uh, byla to ta doba, kdy jsem si uvědomil, že vlastně nechci realizovat, protože jsem najednou neměl čas na to se z těch montérek převlíkat prostě zpátky do, uh, do toho saka, jako kdyby chodil v saku <laughs> v tom, ale, ale prostě převlíkat se do toho čistého. A vlastně jsem si uvědomil, že i uh, je tam určitý střed zájmu v momentu, kdy ty jsi architekt a máš stát na, na, na straně uh, klienta, a najednou přijde na tu realizaci, kde jde o ty peníze a vždycky tam bylo ještě kor. Tedy v této době, toho začátku toho, toho tisíciletí tam bylo hodně takového, možná ještě pachuti z těch 90, kdy, kdy si myslím, že bylo dost um, jako cenového, jako vůbec v realizacích, takže ty, ty klienti byli občas uh, jako napálený nějakýma těma dodavatelama, hmm. takže tam nebyla Ači moc důvěra jako, nebyla jo, důvěra. Mě, jo. Takže mně jako velmi rychle došlo, že pokud z té práce chci mít radost, tak se nechci nikde s nikým dohadovat o tom, jestli prostě kubík zeměny stojí tyhle peníze nebo támlety. Nechci vlastně si skrývat nějaké svoje zisky do ceny materiálu, což tenkrát bylo běžný a bohužel to je běžný pořád. Já jsem vlastně přijel z Amery, já, jsem, já, jsem, já jsem, tady byl asi tři roky po, po Spojených státech, kdy jsem se vrátil, po roce, kde se to běžně dělalo, takže si měl výkaz, výměr, cenu a potrženo sečteno 10% zisk a normálně se transparentně ukazovalo no, tohle open book. Strašně se mi to jako líbilo a, a byl jsem jako naivní to tom, že říkal, to tady půjde, to bude skvělý, ale hned při prvních setkáních s klientama jsem pochopil, že to vůbec nejde, protože se mě furt tali, furt dokola, co tady těch 10%, jako můžu teda ušetřit, když si to udělám bez toho. a ty, a ty jsi jim furt říkal, ne, ne, to, ne, to je právě to, že vám to jako udělám, jako, že takhle. To vůbec tady jako Čechy na to nebyly připravený mm. a myslím si, že dneska pořád ještě asi nejsou. No. Takže z té tý, uh, kamenické ulice už jsme se vlastně stěhovali do Kotevní, kde mm -hmm. jsme teď na Smíchově, kde nás je vlastně 20, dalších pět lidí máme v Bratislavě, dalších pět lidí v Brně, takže nás je dneska 30 architektů zhruba. A to je naše sídlo v té kotevní, jako krásným se domě s výhledem na Vyšehrad, z té jako strany Smíchovský. Koukáme na tu krásnou stranu toho Vyšehradu a je to fantastické místo, protože já bydlím v Břichovicích, takže krásně od té Berounky, když se, když se přibližují po té strakonický, tak se vyhnu všem těm, všem těm zácpám dopravně a je to, je to super místo. A tam super. už si se poučil, že uh, lichý počet společníků je dobrý, ale tři už je hodně. To je uh, takový to tako známý pravidlo. Pam. No, je to otázka, protože já dneska mám společníka Jirku Stiborka, který je, který je prostě člověk, který mi vlastně předtím, než se stal mým společníkem, a než jsem ho pozval do firmy, aby byl společníkem, tak mi kryl záda asi deset let takovým způsobem, že mi došlo, že je to tak nesmírně platný, prostě vedle mě parťák, který přesně tam, kde já končím s nějakou kreativou, tak on to přebírá a vlastně drží to tak, aby ty věci opravdu vznikly a aby dobře fungovaly a nebyly, nebyly jenom krásní, ale i fungovaly. Když to úplně zjednoduším, tak jsem si uvědomil, že to je člověk, který není zaplatitelný vlastně jako penězma, který musí být partnerem, protože to, co dělal i do té doby, bylo tak jako nad to, že by byl placený penězma, že bylo jasný, že musí být partnerem. Takže ten má dneska 20% flery a já jsem pokaždý, když spolu jako jednáme a když vidím, jakým způsobem on má přínos vlastně pro fleru tak jsem vždycky strašně rád, že jsem tohle s tou udělal, protože si to totálně zaslouží ten člověk. Ale musí vedle vás ten člověk vyrůst v hmm. toho partnera, kdy vy cítíte, že to hmm. je ten partner. Jinak opravdu um, partnerství ve smyslu pojďme si udělat firmu je strašně, strašně triky, hrozně triky, hmm. protože každý do toho vstupuje s nějakým jiným, uh, s nějakým jiným očekáváním, očekáváním. Hmm. a prostě dřív nebo později má jeden nebo druhý pocit, že dělá víc a prostě to, to není dobrý. No. Když si vzpomeneš na kotevní, jaký byly takové jako hlavní milníky, kdy jsi věděl, jako tohle to je prostě ta zakázka, která nás odpálí někam dál nebo posune? Um, no, byly to určitě velké zakázky hmm. s velkými architekturskými společnostmi, protože do té doby si tam šudláš ty zahrádky, které jsou jako bezvadné. Uh, baví mě do dneška a vlastně si je budu šudlat asi do konce života, protože se k ním vždycky vracím zpátky. Ale když přišel Uh, Sean Clifton z Jessica Wiles ze Zanzibarem, aby jsme s ním dělali Zanzibar, velký, velký krásný projekt pro Vaška Dejčmara a, a, a RSE, tak to, bylo, to byl velký, velký milník, protože najednou jsme si uvědomili velký zahraničí Afrika, hledání mm. z, jako mm. partnerů v rámci naprosto kontinentu pro nás neznámého a byla to rozhodně reference, kterou tady v té době žádný jiný krajinář neměl. Stejně jako s Petrem Kolářem Kanada, když, jsme dělali, když jsme dělali v Ingoniši, vlastně pro Jirku Kejvala, krásný projekt vlastně takový u oceánu, to jsou takový ty momenty, pro mě asi ty zahraniční projekty, protože si uvědomuje, že přichází s něčím, co ukazuje, že nejseš jenom nějaká nafouklá bublina v rámci České republiky, ale a že, že musíš schopný. ukázat a musíš být schopný uh, ty svoje skills ukázat hmm. i někde venku. A, a, a vždycky jsem tam musím se přiznat, že jsem vždycky jel trošičku jako rozklepaný, jak to ty dopadne přece jenom jako to sebevědomí, který tady jako máš, tak tak jako je tím zkoušený. Ne, že ne? protože tam tě nikdo nezná, jestli se s bude bavit nebo nebude. Je jenom o tom, jestli přijdeš dobrým nápadem a ne to, že jsi nějaký tady Ferdinand, který má za sebou nějaký zahrady, ale vlastně začínáš zase od nuly. A to pro mě bylo bylo jako nesmírně zajímavý vůbec celkově spolupráce se Seanem Cliftem, což je pro mě architekt, který já si teda nesmírně vážím a který mě vzal tak jako hodně, hodně mě vzal pod křídla od začátku, tak pro mě byla strašně zajímavá, protože on je jako angličan, prostě pořádný Londýňan, má návyky zase jiný, než jsou tady v tom prostředí, je nesmírně slušný nesmírně komunikativní a nenafoukaný, což já jsem v té době, když jsi jako mladý krajinář, tak tenkrát, jako, aby se s tebou vůbec začal bavit nějaký architekt stavební, to prostě bylo skoro nemožné. To bylo největší téma, že nás jako neberou, prostě, že stavební architekti. A Co to znamená, neberou? No, jako? Že jsme prostě pro ně, oni nám rádi říkali zelináři, to je to, to oblíbené hmm. jako slovo, jako zelináři, ty to tady nějak osadějí a my jsme přitom chtěli vytvářet veřejný prostory. My jsme, my jsme uh, celou školu obdivovali, jezdili jsme po Dánsku, Holandsku, Švédsku, koukali jsme na to, jak mají být utvářeny veřejné prostory a cítili jsme, že, že, že do nich máme hodně co, co mluvit. Jo? Že to není o tom, že bychom přišli a oni nám vymezili nějaký záhonky, ještě k tomu většinou úplně blbě založený na špatném místě a řekli nám, osázejte, ale chtěli jsme být toho součástí. A to se vlastně potom, co to sebevědomí i zahraniční nějaký dostaneš, a už jsi schopný těm architektům říct, ale nezlobte se, ale do toho já nejdu. Buď to nás pozvete dřív do celého toho procesu a my, zač my budeme součástí celého toho nápadu, anebo nás to nezajímá, protože my vám to tady osázovat nebudeme, to si zavolejte nějakého jako slušního zahradníka, který vám to osadí, ale ne, ne krajináře, myslíme si o sobě, že ten prostor umíme utvářet. Hmm. Uh, zažil si nějaký jako fuck-up, kdy jsi si říkal, tohle to už jako prostě nedáme, jako to je náš jako konec? Hmm. No, určitě jako takhle ona ta větší firma, hmm. což pro mě od začátku bylo, já, jsem, já mám kapelu a vlastně vždycky pro mě bylo docela důležitá ta souhra lidí. Já, já jsem prostě jako člověk, který, který rád spolupracuje, já si chci život jako užít s radostí, a velmi rád se zbavuju něčeho, co mě nebaví. To znamená, já třeba se přiznám, že sedět jako noci u kedu a tahat čáry bych nedokázal. A, zbláznil bych se z toho. Já jsem prostě věděl, že mě baví komunikovat s klientem, že jsem schopný z něj dostat jeho přání a přetavit je do nějakého architektonického jazyka, že to je něco, co umím a umím to potom vysvětlit těm svým partiákům, parťákům, který zase mají ty skills a mají ten sit flash, aby seděli u toho, u toho kedu. Takže tohle já jsem jako věděl, že se chci vyhyb, nebo faktury a, a, a nedej bože všechno to v ostatní, co v smlouvě ty všechny v ostatní věci, které podnikání patří, tak mě by jako zabily. Já, já bych prostě tohle nedokázal a vlastně bych nechodil rád do práce. Takže já jsem furt hledal způsob jak chodit rád do práce. A znamenalo to pro mě to, že dneska opravdu komunikuju s lidmi, ano, řídím lidi i v rámci toho svého ateliéru, protože je důležitý jim furt nalévat, že jo, ten optimismus a, a furt je zvedat a poté, nebo děláme krásnou práci, která má smysl, že jo, to je, to je všechno strašně důležité. Takže eh, chci říct, že jsem vlastně od začátku kolem sebe měl poměrně dost velký množství lidí, který ti ty fakapy, o kterých mluvíš, eh, do jisté míry zředí, protože tam je vždycky jako zodpovědnost, kdy se sedneme ke stolu a ty nikdy nemáš pocit, že to padá všechno jenom na, tvoji na tvoji Jo. Hmm. Um, jako bylo, ještě v době, kdy jsem realizoval, tak jsem měl hrozný věci, kdy prostě jsem naprosto bez znalostí a naprosto nesmyslně odvážnej. Jsem šel do některých realizací, pamatuju, jak jsem dělal tady kousek od tebe japonskou školu, kde uh, ty japonský děti na, zákl na základní škole mají, mají krato chvíli, že jezdí na těch jednokolech po přestávkách. Ty jednokole prostě balancují a jezdí na těch jednokolech. A oni, tam padali do záhonku. No ne, oni, mi řekli, že potřebují nějaký povrch, který bude ten ideální na to ježdění na těch jednokolech. A já jsem plácnul tartan, protože, protože tartan byl jediný sportovní povrch, který jsem znal. A řekl jsem, no tak to uděláme jako tartanu něco, něco. Oni si to samozřejmě zapamatovali. Tam vedení, že jo, japonský, všichni byli totálně pinkli, všechno se nahrávalo, něco. No a co se nestalo, že jo, mě tam nakonec na tu realizaci přivezli něco, co rozhodně nebyl tartan. Byl to nějaký umělý trávník, nějaký generace, který se fakt dá jako uhutnit krásně na ty kola, může být dobrý, ale nebyl to tartan a přišla za mnou ta japonská paní ředitelka a tam řekla, no tak tohle si odveste, že jo. A to bylo třeba za 700 tisíc, ta věc, která tam byla složená, který absolutně já jsem neměl pojištění, nic, že já jsem byl ještě na škole. Tak to mi jako hodně, to jsem hodně jako ze synal tenkrát, říkal, tak to je úplně konec, to je, to je prostě konec mého podnikání, ještě dřív, než jsem pořádně začal. A pamatuju si, tam byl takovej, obrovský, šedovlasý muž, tenkrát to byl nějaký sportovní povrchy, nebo tak nějak se jmenovala ta firma, kterou jsme na to, na, to, na to brali. A já jsem mu volal úplně roztřesený a říkám, hle, máme velký problém, oni čekali tarta na tohle se, on říká no to to, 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 je dobrý, ten povrch je přece dobrý, já říkám, no, já jim to nevysvětlím, já to prostě ty jemný, malý, japonský, prostě paní ředitelce nejsem schopný vysvětlit. A on byl fakt takový 150 kilový obrovský člověk, říkal, neboj se nic, to vysvětlíme. A normální prostě vzal za tu malinkou ručičku, dovedli nikam na nějaký hřiště, který realizovali. Tam, a on se přesně věděl, jak se k těm japoncům chovat si ty úklony a něco a pusinky, všechno jako bylo, jak má být. No ona odcházela nadšená z toho, že nebude mít tarta a bude mít tohle, takže mě totálně zachránil život. mě prostě padl kámen ze srdce jako blázen. No a takovýhle věci se ti prostě potom při těch realizacích stávaly, no. No, při projekci uh, se spíš začneš bát, když děláš velký projekt, kde, v který máš velký peníze a najednou je třeba nezvěstný klient. To jsou jako no. velmi nepříjemné situace. Nebere ti telefon, telefony. Nebere ti telefony a podobně. A to jsou situace, kdy vlastně jsem vždycky strašně rád, že jsme vlastně tak rozkročený, že těch projektů máš připravených jako, a přip, jako, jako vlastně rozdělaných hmm. víc, hmm. protože tě nepoloží jeden klient. Což což prostě hmm. v momentu, kdy jsem byl sám, kdy byl sám architekt, tak si uvědomuju, hmm. jak moc jsi závislý hmm. na tom, že ten jeden hmm. tvůj klíčový klient v těch Nevím, se nikde nevybourá, nerozvádí, hmm. nezačal, já nevím, chlastat, já nevím, prostě, co všechno v jeho životě se může stát. A ty máš prostě, ty jsi závislý na tom jednom jediném prostě elementu, nebo dobře, dva, dva další malí, ale to ti prostě třeba nestačí. Hmm. Takže pro mě i tahle ta diverzita byla vlastně šíleně důležitá, abych nebyl závislý na, na nějakých vrtochách klientů, který zvlášť teda ze začátku, protože e, krajního architekta, zahradního architekta si většinou objednávali lidi, kteří ty prachy fakt měli v těch 90. -tkách. a ne vždycky to byly úplně hmm. lidi, Hmm. Který je měli z dědictví rodinného. Jo. Jo? Takže jo. si opravdu nevěděl, nebo... co se s nimi zítra stane. Jako jo? <laughs> nebo lidi, se kterým by si jezdil na dovolenou. Tak, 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 tak. tak. Um, ty jsi mluvil o tom, že některé věci tě prostě nebaví a je potřeba je rozložit do toho týmu. Já naopak vnímám, co tě jako velmi baví, nebo v tom vnímám jako tvoji velkou uh, přidanou hodnotu, a to je schopnost jako prezentace. Já vlastně mm. Fléru dneska vnímám především přes váš jako marketing, přes to, mm. jak jste jako vidět. Mm. Mm. Uh, jste vidět v médiích, ty máš svůj vlastní pořad v televizi, knihy, uh, akademii Fléra. Jak jsi se vlastně dostal k takovéhle prezentaci, protože ona není typická jako mezi mm. českými architekty. No, já budu asi, byl jsem asi od podstaty exhibicionista. Hmm. To, to, jako, když se podívám zpátky na sebe, když mi bylo 20, tak jsem fakt měl punkovou kapelu prostě od 16 a hrozně věc, jako bavili ty koncerty a tyhle ty věci. Dneska je mi 45 a zdaleka to už není takový. Jako vlastně. musím říct, že si hodně vybírám, kam půjdu na podcast nebo kam, kam půjdu přednášet a tak dále. Jakože uh, rozhodně se nehrnu všude a naopak uh, pod tom nějakým mediálním boomu, který byl, tak uh, si začínám spíš užívat jako samoty a procházkách procházek v lese a podobně. To je prostě jako relata, která přišla, ale je pravda, že um, já si myslím, že pokud se chceš vyhnout tomu, aby se se potkával v rámci architektury s lidma, který, teď teď mluvím o těch klientech na druhé straně stolu, uh, který nerozumí tvýmu výrazu a tvojí řeči architektonický s kterou mluvíš, tak jediná správná cesta je ukázat do světa, kdo seš a co chceš dělat. Aby se ti prostě nestalo, Ale já jsem ty tanečky rád neměl, takový ty tanečky několika týdenní nebo měsíční, kdy si s váma ten klient na druhé straně hraje, jestli vás teda chce nebo nechce, jestli jste ten jeho architekt, ten jeho styl, nebo nejste ten styl. A vlastně tohle bylo nesmírně drahý a vyčerpávající. Tyhle já si to třeba dneska nedovedu vůbec představit. My dneska máme vlastně v rámci Flery opravdu vychytaný už kolečko, když nám někdo napíše nebo zavolá, že od nás chce mít Zahradu a já už se na ní pak rozjedu, tak prostě vím, že na 95% zahradu budeme dělat. Což je obrovský luxus, teda, za který jsem taky hrozně rád, za ten vývoj, který jakoby byl. A, a, a i tohle považuji za úspěch. Vlastně to je ono, to je vlastně to, o čem jsem předtím mluvil. Takže myslím si, že strašně, že vlastně. PR, možná tomu budeme říkat PR, dash marketing, každý si k tomu najde tu cestu, jakou myslí, uh, architektů je, je podle mého názoru prostě naprosto, naprosto zásadní moment, který my prodáváme v podstatě uh, myšlenku. A tu myšlenku hmm. prodáváš tak, že na druhé straně musí být někdo, kdo ti věří, protože já jsem přesvědčený o tom, že. Uh, když se budeme bavit konkrétně o zahradě, tak ta zahrada se dá dobře udělat jako nekonečně možnými způsoby. Tam není jako jeden způsob, kterým se dá udělat. Je tam nekonečně možných způsobů. Ale ten způsob který přinese radost oběma stranám, je ten, kdy zkrátka a dobře tam bude důvěra. Kdy ten, kdy ten člověk, který od tebe odchází, tak je nadšený a radostný, protože ti věří, že ta zahrada, tak jak jsi mu ji udělal, hmm. tak, je, tak pro něj a pro jeho rodinu bude makat ze všech nejlíp. A bude to bude to prostě pro něj bezvadný. A ta důvěra začíná už tím, že za tebou přichází jako člověk, který ví, co vlastně děláš a jak jazykem viděl. mluvíš. Strašně no. důležitý. Takže mě to kdysi poradil uh, Olda Bayer, který ho vždycky jako cituju, protože ho mám jako rád. Je to klub, vlastně, který uh, spolu vynalezl uh, centrum CZ, mm -hmm. uh, kdysi. Mm -hmm. A je to můj soused a dobrý kamarád uh, v Dobřichovicích. A ten mi vždycky říkal, hele, Ferry, jestli chceš prostě mít dobrý zakázky a dobrou architekturu, musíš být vidět. A to bylo ještě tenkrát pro mě v plenkách nějaký online mm -hmm. nový marketing, že on už to znal bezvadně tenkrát. A měl v tom totální pravdu. A, ten, a já se ho taky zvu, vždycky když dám křes nějaké knihy, tak jsem ho tam zvu, protože měl v tom velkou pravdu. Chcete být architekt, který si vybírá, co bude dělat, musíte být vidět. Bez toho hmm. to prostě absolutně nejde. Hmm. Když bychom šli do většího detailu, máš dneska plán na PR a na marketing. Jak vlastně PR a marketing děláte ve fleře, Zkus jako poradit to, co chceš hmm. a můžeš poradit. Hmm. Já bych řekl, že to dneska ve Flare uh, mám poměrně dost megalomanský. Až nad tím přemýšlím jak moc, protože já vlastně kromě architektury, uh, čistý architektury, uh, jsem vlastně vynalezl před pár uh, lety Online kurzy. Uh, velmi úspěšný. Mám online kurz, který se jmenuje Žijte ve své zahradě, uh, navazuje chytře na realizaci a poslední je Jedlá zahrada. A to jsou online kurzy, který já jsem si vlastně vymyslel jako něco, co jsem si tenkrát myslel, že tak jako samo bude generovat zisky a že to bude skvělý. Že prostě vymyslím věc, kterou pověsím na ten web, ne na tu síť. A teď to samo bude, a bude prostě dojít. A já si prostě vedle toho budu dělat architekturu a bude hmm. to bezvadný, uh, je to úplně jinak. že jo? Ty, ty prostě ten onlineový svět musíš opět prostě um, zásobit vlastně dobrým kvalitním marketingem, aby byl vidět, protože ten ten, ten, ten onlineový kurz může být sebe lepší. Nebo respektive nesmí být špatný, musí být skvělý, to je jako jasný. Ta, ta, ten kurz jako takový, ten produkt musí být skvělý, ale pak je tady ten marketing, který to těm lidem ukáže, protože jinak v tom online světě dneska vidět nejsi absolutně, jako to, že někde vystoupíš přesně v nějakém podcastu nebo v někde v nějaký show nebo cokoliv, takový, tak to uvidí pár lidí. ale prodávat ten, ten onlineový kurz, to je prostě o marketingu a o PR a o brutálním. Jako to, mm. Vůbec jsem si nemyslel, že mi to bude stát, že budu nikdy dávat prostě do PR a marketingu tyhle peníze, ale ono, se, ono je to jediný způsob, jak to vlastně prodávat. Já jsem mm. lepší nenašel. To znamená, že já mám dneska velkou část marketingu a PR kvího týma, týmu udělanou i proto, že se věnuje právě tomu onlineovému světu. Takže kdybych měl mluvit jenom o architektuře, tak si myslím, že já bych si dneska vysta vystačil s Terezou Frcalovou, kterou mám jako e, vlastně pr která se mnou, která vlastně vymyslela pořád Ferdinandovi zahrady a která vlastně se mnou jde a vůbec mi začala ukazovat, co to je PR jako takový, protože uměla komunikovat s, s novinářema a vlastně e, velmi dobře, takže to nebyly placené reklamy, ale takže, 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 jsme společně začali vytvářet content, který ty noviny bavil a který jsme byli schopní takhle s krásnýma fotkama a s, vlastně s předepsanýma článkama strkat médií, kde chvíli. jsme chtěli být a hmm. oni byli nadšení, že, že ten že ten content mají. Takže asi kdybych neměl online kurzy, tak je to dneska Tereza, kterou bych měl jako, a kterou mám, hmm. na stálu zaměstnanou ve Fleře a která komunikuje vlastně s médii a vymýšlí s nimi další strategie plus dělám vlastně párkrát do roka setkání s novináři, velmi rád ho podpořím nějakým dobrým jídlem a pitím, kde jim vlastně dělám na prezentaci těm novinářům na téma trendy a ukazuju jim, co si myslím, že dává smysl, co si myslím, kde si myslím, hmm. že, ten, že ten vývoj je a vlastně naprosto neformálně je zvu do toho našeho vidění, toho, jak my dneska architekturu vidíme a musím říct, že mě to dneska teda těší nesmírně, protože protože té práce máme tolik, kolik máme, tak si můžu dovolit dneska Tyhle setkání dělat opravdu čistě proto, že chci pomoct planetě a že chci pomoct tomu uh, tomu dobrýmu, co my jako lidi bychom tady měli dělat. To znamená, že fakt jako podpořit lidi ve sbírání dešťové vody a, a, a péči o ornici a, a v sázení stromu. A, a vlastně jsem si po tom, co najednou tý práce máš rok a půl dopředu, tak si uvědomí, že. To, co ti bude, bude dělat radost, až půjdeš domů a, a, a prostě nebo s kámošema na pivo, tak je právě to, že zdaleka neděláš jenom ten biznis, ale že si našel ten přesah a že ten prostor, který v těch médiích máš, tak dokážeš využít smysluplně pro lidstvo a pro planetu. A to je to, co mě dneska nesmírně těší, když to vyjde. Když bychom se na to koukli ve větším detailu po jednotlivých třeba sociálních sítích, co ti funguje nejlíp? Facebook, Instagram, jste na TikToku? Nejsme, ne, nejsme na TikToku, ačkoliv já jsem o tom mluvil už před rokem a myslím si, že to je asi možná chyba, protože... Vnímám jako řadu produktů, který jsem předtím na TikToku v životě neviděl, hmm. který už tam jsou. Takže možná je to chyba, ale já se přiznám, že sám za sebe se na sociální sítě koukám, jenom v momentu, kdy se koukám na naší uh, značku a na to, jakým způsobem ta značka tam funguje. Mám pár odběrů, uh, odběrat jako, jako kanálu, který mě zajímají, uh, který sleduji spíš, co se týká cyklistiky, případně nějakého uh, politického přístupu někde na, na, na YouTubech. Um, za mě, za mě asi nejlíp funguje pořád ještě pro nás Facebook, protože vlastně ta, ta, target group, na kterou cílíme, tak na Facebooku je. To znamená, že tamto tam i na to vyprávění těch příběhů je pořád ještě zajímavější, nehledě na to, že my máme na Facebooku i platformu která, kde se potkávají vlastně studenti těch našich kurzů, kterých je dneska 7 tisíc mm. nebo 8 tisíc. Takže, takže, nějaká takže facebooková vlastně, skupina. Přesně tak, facebooková mm. skupina. Jinak jako za mě Instagram je jako fajn, ale pořád pro mě dost nečitelný. Já tomu furt nerozumím, proč některý ten, ten příspěvek má tohle a jiný tohle. Já bych byl strašně rád, jsme se víc věnovali YouTube, protože naší největší silou, e, konkurenční výhodou jsou videa, které máme hmm. prostě dobrý, kde máme... V rámci v toho super, kanálu Flairativí. Přesně, tak, TV. přesně hmm. tak, přesně tak. Takže jako já bych chtěl víc pracovat na, na YouTubeu ale zatím jsem nenašel jako vhodného specialistu na YouTube, jestli někdo poslouchá, uměl by to, a nejenom pro, pro, český, prostředí, ale pro svět. Protože si myslím, že máme content, který v rámci té krajní architektury a zahradní je, je opravdu jedinečný. A vlastně já teď hledám a, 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 furt se do nekonečna ptám toho svého marketingového týmu, jak to udělat, abych prostě ten YouTube měl správný prostě tamhle v New Yorku nebo tamhle někde v New Hampshire nebo ve Vermontu a prostě to tam jako najíždilo těm lidem a, a ty lidi se dozvídali to, co vlastně jako Děláme hmm. a vyskakovalo jim to hmm. a vlastně jsem na to zatím správnou odpověď nenašel a myslím si, že ten kontent na to máme. Respektive přišly mi jako šílený nabídky zase obrovských analýz a tak dále, ale já jako věřím na tu organiku a věřím tomu, že když někdo um, je jako šikovnej v rámci těch sítí a ví kam a kdy co dát, tak se můžou dít divy. Já prostě hmm. nevěřím tomu, že je potřeba nalejt do YouTube milion a prostě nadělat strašlivý prostě jako práce, aby to hlavně šlo každý týden a tomu že nevěřím. Důležitý Bejt být ve správných chvíli na správném místě a to podle mě platí i nad to, v tom online. No. Hmm. tam si troufnu říct, že to bude asi jako otázka jako lokální agentury nebo někoho, kdo ten trh zná, že z Prahy si to myslím do, do New Hampshire jako se určitě jako nedostaneš. Jako. No, no, no k tomu, jsme, k tomu jsme, si trochu došli. Jo. No. my jsme uh. zkoušeli, my jsme se i spálili docela hezky, jak se stala ty fakapy, tak to se, to se dá nazvat fakapem. My jsme, my jsme, přeložili a překopali celý ten onlineový kurz žít ve své zahradě do polštiny. Hmm. polštiny? Komplet. Byla mi bylo mi doporučované Polsko, že, že Poláci jsou. Tak je to 70 milionů. lidí. 70 milionů. Uh, jsou to lidi, kteří jsou kutilové, údajně jako vlastně respektují to, co s čím přichází Česká republika. To znamená, že to pro ně není jako, jako východní arie, ale yep. že, to, že to berou jako něco zajímavého. A jsou to lidi, kteří se rádi hra, hrabou v zahradě a tak dále. Totální propadák. Totální propadák, jakože vlastně jsme... Samozřejmě, že jsme si byli vědomí toho, že moje značka a značka Flera jako taková v Polsku není, nefunguje, neexistuje, takže jsme to celý jeli přes reference, přes, přes vlastně doporučení těch, těch, konkrétních studentů a tak dále, a tak dále. Ale my jsme jich tam a to, ten vývoj stál samozřejmě jako, jako milion. Strašný, jako, hmm. jo, protože to je všechno dabovaný a tak dále, a tak dále. Jako, opravdu, opravdu, jsme do toho šli a my máme prodaných asi 20 kurzů. A já tam ještě k tomu musím samozřejmě držet ty specialisty, kteří odpovídají na ty Facebookové ty, uh, platformy a tak dále. Těm 20 takže, lidem. Takže, takže jako to, se, to se opravdu nepovedlo a musím říct. A máš že, pro to nějaké vysvětlení, proč se jako nepodařilo? Já to? jsem, je, je to je, je takhle. Musím říct, že se uh, jako, tak, jak jsem sám schopný, tak se tomu jako věnu a nějak o tom přemýšlím. Takže o tom občas mluvím s lidmi, kteří vím, že v Polsku třeba dělá nějaký biznesy, tam se jich každý kroutí hlavou. Uh, řada z nich mi říkali, že Poláci potřebují mít pocit, že seš jako jejich. To znamená, že jsem zkoušel dokonce se učit ty Polsky nějaký <laughs> příspěvky jo, a tak dále. T nemělo to valného valnýho zatím jako, jako dopadu. Uh, jedno z vysvětlení je. Uh, jak je na tom Polsko a onlineový svět, který já třeba neumím odpovědět, mm. jestli jsou, kde jsou, jak jsou. Já jsem zrovna včera byl ve Varšavě na, na zakázce, kde, kde dělám teď zakázku a vlastně jsem. Tu zakázku vzal i proto, že to chci vidět, jak to tam vlastně jako působí, jak to vypadá a chci přijít s reálnou e, realizací, kterou dělám přímo ve Varšavě a bavit se s nima o tom, že jsem ten, kdo udělal ve Varšavě tady poměrně hezkou a tam dost známou zahradu. A e, to je jedna věc. Druhá věc je ta, že ta architektura, kterou razíme s Flerou, kterou tady vlastně se snažím ukazovat 10 let, 12 nebo jak dlouho, tak tam vlastně úplně nedorazila. Já jsem tam koukal včera přes, přes ploty a tak dále a neviděl jsem tam nic, co by bylo podobného nebo se blížilo tomu, co děláme. To znamená uh, trvalkový patra, taková ta divokost, uh, dynamika, který věříme, která za nás je to, co vlastně tady razíme. A dneska to tady vypadá jako úplně normální věc, ale my jsme to tady rozjeli před těma 12 let, 12 lety a dneska to vypadá jako normální věc, protože to jako řada lidí jede, ale tam to třeba ještě nedošlo. To znamená, že na to třeba ještě jako to je, to, zpánky, je to, klidně, to Je to klidně hmm. možný. No a pak samozřejmě to, že ty reference jsou málo, že, že ta, ta značka a to, že to nikdo ví, kdo seš a že uděláš nějaký pořady, to samozřejmě má velkou sílu a úplně jinak se ti prodává cokoliv než když tam přijdeš jako ten, kdo je sice krajný architekt, má, má hezký reference, ale vlastně to asi nestačí. No. Takže rozhodně to nezdávám, protože ten produkt tady je, že je vyrobený. A teď spíš jako hledám je jestli počkat pár let. Teď do toho teda musím říct, ještě blbě přišla válka, protože ta přesně v době, kdy jsme to pouštěli, tak vlastně začala, začala válka, válka s Ukrajinou. Ty Poláci Tím to daleko víc řeší úplně daleko jiný starosti. Víc, úplně jiný starosti. Hmm. Takže jako řada aspektů, za uh, zatím to nemám úplně tak vyhodnocený, abych věděl, jak do toho jít, ale teď jsem to, teď jsem to hodně jako utlumil a řekl jsem, ne, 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 nebudu tady další desítky tisíc měsíčně platit tady do toho, pojďme dělat fakt minimum a uvidíme prostě, co bude dál. A čekám vlastně na to, uh, kdo přijde s čím a věřím tomu, že se to jednou podaří do v Archizumu jsme vydali knihu Tiny House, průvodce krajinou minimalistického bydlení. Představujeme v ní ty nejzajímavější malé domky a architekty, kteří je navrhují. Najdete ji na e-shopu archizum.cz. Zajímá mě tvůj projekt Flera Gallery, spolupráce se sochaři a, a s lidmi, kteří nějakým způsobem do zahradní architektury, do parků dávají umění. Jak vlastně tenhle ten projekt vzniknul? Já jsem. Um, vždycky měl jako podobu studií a dál jsem vždycky měl hodně rád propojení umělců s architekturou, protože mám pocit, že umělci vnášejí často do utilitární architektury uh, právě takovou tu jemnost, aspekt, nápad, uh, uh, příběh, který jako architekti vždycky dokážou. Jo. A Taky jedny z nejlepších zahrad, který jsem viděl, dokud jsem sám nezačal zahrady dělat, byly zahrady umělců, sochařů, kteří ty zahrady sami dělali a ty tam byly nějak rozházený, ty jejich sochy, ale bylo cítit, že mají prostě jako jiný feeling pro to. A pochopil jsem, po tom, co jsem měl, jako do života mi přišlo pár sochařů, kteří jsou dneska mý kamarádi, ať už je to Michal Trpák nebo, nebo Kuba Fleischer, kterého mám strašně rád, um, pochopil jsem, že jsou to super lidi, kteří sami mají problém se k těm koncovým klientům dostat a my je máme. My se k ním dostáváme prostě v rámci, v rámci, našich zakázek, našich projektů, takže my máme vlastně obě dvě ty strany. My máme ty kamarády mezi těma umělcema a na druhé straně máme Máte ty klienty. klienty. A ještě k tomu máme projekt, který to všechno může spojovat, protože my rovnou v tom projektu jsme schopni říct, hele, tady by bylo hezký, kdyby tady bylo, já nevím, tady socha od, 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 od paní Psotkový, nebo tady prostě byl přesně kůň od Kuby Flejšana. A to je něco, co mi zarezonovalo a vlastně mi to od začátku dávalo smysl. A mě když takhle něco začalo dávat smysl, teď jsem už takový opatrnější, tak jsem z toho hned, dělal, hned jsem to dělal projekt. projekt. Jo. Takže já jsem vlastně všechny prachy, které jsem kdy viděl, tak jsem vždycky okamžitě spal do dalších projektů. Takže ty lidi kolem mě, kteří nám dělali webové stránky a podobně, ty si jenom chytali za hlavy a říkali, co jsi zase vymyslel. A zase se rozdělili další věci. Takže Flera Gallery je přesně jeden z takových projektů, který vzniknul. Je to který, úspěšný projekt? Uh, je to úspěšný v tom, že to, že máme na jedné straně skvělý portfolio uh, umělců, uh, Líbí se mi strašně jak je to. Poskládaný to mě těší. Neúspěšný je to v tom, jak už to bejvá vždycky, že tam že tam pořád chybí jako jeden aspekt, jeden člověk. Asi tady to vypadá, jako kdybych si tady dělal burzu práce, dneska já furt jako někoho vyzývám, jo, ale po, teď mě poslouchejte, co mi chybí, jo. Přesně mi chybí ten galerista. Chybí hmm. mi tady ten jeden člověk, ten, jako ten kurátor, který se tomu jako. prostě bude věnovat, hmm. jo. Já to nemůžu bejt, protože na to nemám čas. Hmm. A musí to být někdo, kdo miluje to umění, kdo miluje tu architekturu, a kdo si takhle veme do ruky, my tam máme fakt dneska 70 umělců, kteří, který mají prostě plný ateliéry krásných soch, který se těj prodávat. Jako jo. Známe je ty sochy, známe ty uh, umělce, který kolikrát jsou introvertní, ale nám ty dveře otevřou. Takže my můžeme přijít s klientem za umělcem, který má totálně zaprášený ateliér úplně naprosto úžasných věcí. On nám otevře ty, se tam seznámějí, on si nakoupí sochu, všichni jsou šťastní, ten je, ten je konečně vydělal nějaký prachy, ten umělec, ten má zase sochu, kterou by v životě jinak neměl. Tohle prostě jako funguje, ale musím tam mít člověka, je to všechno o tom člověku, který to bude chtít, bude to milovat a bude to chtít prodávat. A Jirka mi právě včera říkal, nebo před předčírem, že bychom měli začít se koukat po tomhle s tom člověku. A já jsem teda teď, možná to přichází přesně s těma 45 lety nebo kdy, tak já jsem teď takový, že najednou některé ty věci malinko brzdím a říkám, pojďme nejdřív dotáhnout já tady má, má, teď vidím na tom stole, co toho je. Mám chuť jako dotahovat ty věci jako líp a pak se teprve pouštět do dalších, protože ty jsme se pustili že do dalšího velkého projektu, tý Baldínky, balíčky naší vlastně laboratoře architektury. Koupili jsme nádhernou hájenku v Jižních Čechách, kolem ní prostě 15 hektarů, neskutečný místo, samota. A úplně totálně jsme se všichni do toho zamilovali a nadchli se do toho, že, že z toho budeme dělat fakt ve velkých uvozovkách laboratoř ve smyslu, že tam bude biotopický jezero, tůně, sauny venku, budou tam ty s těma vyvýšenýma záhonama. Budeme tam pěstovat bylinky, budeme tam pěstovat léčivý kitky, skleník se tam teď buduje nádherný, prostě sezení, vohniště, grily, prostě všechno, no co děláme, tak těláme, ale tak na deset let to, co si teď vyjmenoval. Jo, jo. No hele, to by si se divil, že <laughs> minulý víkend, co se tam udělalo práce. Jirka, Jirka mi to taky říkal, že je to na deset let, ale musím říct, a všem si, že jsem vůbec nemluvil o stavbách. Jo? Vůbec. Hmm. Mluvím celou dobu jenom o tom venku hmm. a to se udělat dá. Ty stavby, samozřejmě, které v této chvíli uh, projektujeme uh, s ateliérem A111, uh, s Jirkou Vajncetlem, uh, nádherný, nádherný uh, studio, který jsme si vybrali z pěti hmm. dalších jiných architektů. Vítězové české všichni ceny byli skvělí. Ano, všichni byli skvělí naprosto hmm. a, a udělali pro nás ty kluci a holky to, že jsme se tam sešli s pěti týmama, uh, včetně s Martinem Rajnišem a tak dále. Bylo to boží a udělali jsme vlastně workshopy, že jsme se na místě prostě potkali, povídali jsme si o tom vo všem. Samozřejmě všem architektům jsme zaplatili za jejich čas, ale sdíleli jsme společně ty myšlenky, které jsme tam na to měli. Myslím si, že máme skvělý nápad, jak to udělat. A tohle samozřejmě teď vyžaduje spoustu hmm nehledě na to, že uh, mě to teda bohužel začalo strašně bavit. Jo. Takže já jsem tam prostě minulý víkend strávil tři dny. Uh, ze zahradnicí Natálí jsme tam sázeli, sely a vymýšleli prostě, co jak budeme dělat. Uh, sázeli jsme brambory, chodili jsme kolem brázy a já jsem byl neskutečně šťastný. Takže já, já jsem, bohužel se mi stalo prostě to, že já už teď se nemůžu dočkat, kdy tam zase pojedu. A trošku se obávám, že začnu projektovat tady z balínky, protože uh, mě to nějak asi chybělo těch posledních pár let, ty ruce v té hlíně. A Tohle je teď projekt, který si myslím, že, že bude hodně, uh, že bude hodně jako vepředu. Mimochodem, on krásně rezonuje i třeba s tou Flera Gallery, protože mm. už se nám tam ty sochy samozřejmě svážejí. Že každý sochař, žádný sochař nepřijede nikdy na, na, prázdno, takže my už tam máme teď krásnou tu lisohlávku od, od Michala Trpáka svítící a takové věci. Takže už se to tam začíná jako nakupovat a vlastně za mě i tohle je vlastně ten nejpřirozenější způsob, kdy za tebou někdo přijde a řekne, hele, já bych chtěl mít prostě krásnou prostě jako zahradu s těma všema prvkama, který říkáš tak ho tam pozvat, nechat ho tam žít, nechat ho, aby si, aby si, dal tu saunu, aby se vykoupal v tom biotopickém jezeru, aby viděl, jak, jak funguje prostě umění uh, v zahradě. To je prostě něco, co je, co strašně té architektuře dneska chybí, protože uh, zvlášť prostě v době Instagramu a, a, Pinterestu a tak dále, těch, těch inspirací je takový mraky, že vlastně podle mého názoru přestali cokoliv znamenat, že už neznamenají nic hmm. a ještě ještě z nastupují tady, z nastupující tady umělou inteligencí. Tohle všechno je úplně nepodstatný proti zážitků, prožitku a vlastně emocím, který zažiješ z toho místa jako jako, jako hmm. Já už já hele, já už fakt dneska a, a, a když vidím jako já když si mám třeba vybrat uh, architekta na, na interiéry, já jich znám jako stovky, vám hmm. říct, a já nevím koho. Já nevím koho, hmm. protože vidím, jak jak jsou všichni v záklonu, jak nikdo nic nestíhá a kde hmm. jsou ty emoce? Kdo kdo mi ho dá? Kdo mi dá prostě pěkný interiér, kde se se mnou zastaví a že, že, mi, že, mi, ho dá. A já to chápu, že mají všichni strašně práce a jim to strašně přeju. Ale mě by stačilo, aby mě někdo vzal do interiéru, který je podle jeho představ ten harmonický a abych řekl, takhle to chci. Já to úplně, mě to úplně stačí a to by měla být baldínka. Uh, úplně na závěr se zeptám, kde byste chtěli s Flérou a ty osobně, kde byste chtěli být za pět let? My jsme měli tady dneska ten podcast, takový jako HR okénko, schánili hmm. jsme jako specialistů do Polska, schánili jsme specialistu <laughs> na Fléra Galerii. Hmm. Kde by si ty sám chtěl být za pět let třeba? Ty jo, pět let, pět let, pět let. Oh. No, já bych chtěl chodit pořád uh, hodně rád jako do práce, do, do toho svého ateléru, furt bych chtěl, furt bych chtěla, aby mě ta práce uh, těšila. Uh, přál bych si nestát na místě, přál bych si pořád jako uh, v podstatě vnímat, co se kolem mě děje, protože si myslím, že těch následujících pět let bude po téhle stránce pro řadu profesí fakt se o té AI všude mluví, ale já tomu celkem jako věřím, protože mám čtyři pubertáky doma, děti, dvě holky, dva kluky a vidím, s čím jako chodí a s čím už dneska jim AI pomáhá. Myslím si, že nás čeká opravdu jako poměrně významný kontakt s touhle nějakou v uvozovkách inteligencí. Já vím, že nikdo říká, že to je, nikdo není, já nevím. Hmm. Takže násilujících pět let bude z mýho pohledu ohledání té autenticity. Hrozně rád bych byl inspirativní pro lidi kolem sebe, a jestli nás bude 30, anebo budeme 3, není podstatný. Jenom bych chtěl kolem sebe mít radostní lidi, kteří jsou rádi, že jsou společně, že společně vytváří nějaké hodnoty, a upřímně řečeno, řeknu ti, že si úplně stejně tak dovedu představit, že budu zemědělec někde jezdit na traktoru a sázet tam prostě hmm. fakt brambory, uh, jako to, že budu dál architekt, který tady s tebou bude sedět na dalším podcastu, podcastu. za pět let a hmm. bude si o tom povídat. Vlastně mě dneska skutečně jde jenom o tu radost, o tu pure prostě radost a ta by měla jako provázet všechno, co děláme. A co to bude, nechávám to ve hvězdách. Uh, Ferdinande, moc děkuju, že jsi si našel čas, díky a děkuji. ať tohle to všechno klapne. Děkuji. moc. Díky. Jsme na konci a já vás chci pozvat do naší LinkedIn skupiny PR a marketing v architektuře. Přidejte se anebo se spojte na LinkedIn přímo se mnou. Já jsem Radek Váňa a poslouchali jste podcast Archizooming. Kniha Marketing a PR v architektuře vyjde na podzim 2023.